Tak a my už se tady povídáme v Sama doma s velmi zajímavým hostem, s Žanetou Krátoškovou. Dobrý den. Dobrý den. My v Sama doma představujeme často zajímavé ženy, které mají zajímavé povolání. A Žaneta má opravdu zajímavé povolání, protože vy jste velbloudářka. Máte velbloudy, nejenom velbloudy, teda ještě nějaká jiná zvířata, ale jak se to stalo? Vy jste vystudovala původně hotelovku, to je trošku dál od těch zvířat. Jak se to stalo, že jste se začala, že se z vás stal chovatel? Stalo se to tak, že v podstatě jsem neposlechla přání mojí maminky a odešla jsem z Prahy. Vystudovala. Jaké měla přání vaše maminka, abyste zůstala v Praze? Určitě, abych zůstala v Praze, vystudovala teda hotelovou školu a věnovala se oboru mít nějakou svoji restauraci, hotel, penzion a jít tímto směrem. Mm-hmm. Vy jste odešla. Odešla jste, máte vlastně dneska velikánský statek, kde jsou nejenom ti velbloudi, ale jak takhle člověka napadne, já si prostě pořídím velbloudy? Mně strašně nešla na škole na té hotelovce angličtina. A říkala jsem si, přece to takhle nenechám, já se jí naučím. A odjela jsem nejdřív do Anglie a potom jsem odjela na rok do Austrálie. A naučila jste se? Naučila jsem se takovou tu, no domluvím se anglicky. A tam v té Austrálii jsem potkala velbloudy. A zamilovala jste se do velbloudy? Hned. A jak vás ale napadlo, mě se taky velbloudi líbí, ale říkala bych si, že tady pro nás, u nás pro ně není takové jako prostředí, nebo bych se toho bála. K čemu nám jsou, že jo, velbloudi? Praktická zvíře. Otázka. Jak dlouho od toho zamilování se, jak dlouhá doba uběhla, než jste, máte teď 6 velbloudů, nebo kolik? Teď 7. 7. Teď 7 velbloudů. Je k tomu dlouhá cesta i teď, i když tam ty velbloudi jsou, furt se s nima musí pracovat a není to hotový. Jsou krásný, my to vidíme na fotce. Zrovna tam běží ukázky teda velbloud z toho, co teď s velbloudy děláme. Takže s velbloudy, nevěděla jsem o velbloudech vůbec nic, začínala jsem úplně od začátku, takže začínalo to tím, že když jsem si přivezla svého prvního velblouda, tak ten mě samozřejmě pokopal, protože já ho neznala, on neznal mě. Od začátku jsme začínali teda spolu nějak komunikovat, zkoušeli jsme chodit na procházky, vedle sebe se nějak pohybovat. Zní pravda, jako jste se seznamovala s mužem, že jste se neznali, tak jste začali spolu komunikovat a chodit na procházky. Ano, skoro by se to tak dalo říct. Já musím prozradit, že vy jste mi v zákulisí řekla, že velbloud vlastně je nebezpečné zvíře, se dá říct. Velbloud je vedený na seznamu nebezpečných zvířat, takže pro chov je potřeba povolení od krajské veterinární správy, ale v podstatě stačí splnit jejich podmínky a oni vám teda... A v čem je nebezpečný? Nebezpečný velbloud kope, velbloud kouše, ale týká se to zvířat, který třeba jsou určený k chovu. Mm-hmm. Takže... Kluci, takový ty agresivní samci, ty opravdu dokážou jedním kousnutím zabít. Aha. Takže v současné době máme na naší farmě jednohrbého samce, musíme ho mít oddělenýho zvlášť a vůbec k němu nikdo nesmí, protože s ním není k hnutí. A toho tam máte na chov, teda, že ho občas pustíte? Toho tam máme na chov a k němu přivedeme samici. Tak a teď ta lepší stránka toho, jak si můžeme díky vám velbloudy užít. Může se to tak říct? Tak, zavoláte mi, přijedete k nám na farmu a buď to teda můžeme jít na výšku, kde já vás posadím do sedla velblouda, takhle hezky mezi hrby do sedla a vyrazíme na výšku, nebo kdybyste třeba měli školku nebo nějaký dětský tábor, přijedete k nám a zase seznámím děti s velbloudama, že si je vyčešou, pohladějí, svezou se, a nebo můžu přijet s velbloudem za váma kamkoliv. Vadím cestování nebo ho mají rádi, právě naopak? Ty velbloudy, se kterýma takhle jezdím, tak bych řekla, že to spíš jako i ne, vyžadují, ale že se na to těší. Jako hurá, akce, bude se něco dít, jedeme, jasně. Je to náročné, protože vy nemáte jenom velbloudy, vy se staráte ještě asi o další nějaká zvířata. Je to asi hodně náročné. Je to hodně náročný, je. Od rána do večera neustále práce. My vlastně máme veliký statek. Hlavní naše činnost jsou jakoby krávy na mlíko. Takže lidi k nám i chodí pro mlíko, dodáváme mlíko do mlékárny. Něco i z toho mlíka doma vyrábím, ale jinak je to neustále práce od rána do večera. Takže na dovolenou asi nejezdíte, protože musíme říct, že máte taky manžela, dvě děti a vlastně dovolená jste tady. Dneska ano, jste na dovolené tady u nás. Dneska je to moje dovolená. A nelitujete, co vám to dává, ta práce s těmi zvířaty?
No, je to takový uspokojení. Já nepotřebuju prostě ztrácet čas někde v nějakých krámech a takhle, ale to uspokojení, že teda mám v pořádku zvířata, že jsou v pohodě, a taky radost z návštěvníků, když přijdou lidi. V podstatě tu jejich, ten jejich úsměv a úsměv dětí. Největší radost mám, když ke mně přijdou postižený. Tak ta jejich radost je úplně největší. A zůstane jenom u těch velblodů, nebo máte ještě nějaký plány, co byste si domů chtěla pořídit? Třeba exotické, exotičtějšího ještě. Už nic jiného exotického nechci. Nechci, stačí mi manžel a dvě děti. Jsou to exoti? Ne, manžel vás doprovodil se syny a jsou moc, jste moc sympatický, teda, je to dobrý. Tak, my máme dotaz totiž na exotické zvíře, které třeba mají naši diváci doma. Vy jako malá holka jste byla takový ten člověk, co miloval zvířata všeho druhu, a měla jste doma nějaká zvířata? Takový ty klasický křeček, morče, potkany. To, co povolili rodiče. Aha, potkany. No, většinou nepovolili, tak jsem to řešila tak teda, že to dostali oni jako dárek a já se o to starala. Mě to bylo určitě moc rádi. Musela jsem vždycky nějakým fíglem na ně. Tak se podíváme, co naši diváci mají. Tak Martina píše, s manželem jsme spolu už 10 let.